Tak čau, tedy tady je Michal a odepisující Leny. Zdarek, zdarek, po A, roce a Vánoce. No a vítáme vás po půl roce u 14. dílu naší tady druhé série společného survivalu a je to v podstatě přesně půl rok. Ten minulý díl byl vánoční speciál, což znamená... Já z tady té série budou vychat častěji, takže každé video. No. V podstatě říká, je to skoro půl rok, poslední díl vyšel 24.12.2017 a dneska teda máme pátek 22. června 2018, teďka je půl šestý večer, nebo na večer, tady u mě krásně leje, nevím jak u Lennyho. Lenny, prší u tebe? Ne, tu sněží. Cože? Já zase se nevyšlo, jo. Sněžilo dneska na Sněžce, ale pochybuju, že u tebe, jo. No, jako před chvilku začalo pršet. No a co dnešní díl budeme dělat, tak... Co? Jo, jak jste si mohli všimnout, tak tady já trošku změnil vizáž, vzal si na sebe halloweenský kostým. V podobě sušenky. No. Co tě ani přimělo k tomu změnit skin? Stopni to, někoho zabiju za chvíli. Někdo zvoní. OK, tak lidi, my jsme na chvilku tady. Tak jo lidi, jsme zpátky, bylo to asi tak 5 nebo 10 minut a Lenny už je teda tady. Já jsem se mezi tím vyspal a od minule teda přibylo hodně novinek, takže tady vidíte, že Sunra je tady nether cesta k mesa, z března nether cesta poušti plus Lennyho stavba. Potom na konci března je trasa klaného stavbě, výhybka, můj kůň a rozšířená trať, takže nejprve se budeme ukázat toho mýho koně, jaký má vlastnosti, je to tenhle ten černej. A víte, že má celkem dost hápeček. Co z toho vlastně to vyskočí 2,5 bloku do vejšky a rychlostně taky na tom není úplně špatně, vidíte, že Lennyho v pohodě stíhám. Tak jo, takže to je byla první novinka. Druhá novinka je, že teda je rozšířená trať tady tomu. Tady takhle tady to je rozšíření na 3x3, původně to bylo jenom 2x1 nebo 3x1, pak ta výhybka je tady ta. Tady je ta trasa k Lennyho stavbě a... Lenny, můžeme jít ukázat tvoji stavbu? Počkej, ty tam chceš jít na koni? Pojedeme se tam. Jo, no tak pojedeme na koně, ale já jsem si myslel, že se tam tady vejdeme do té tratě. A vypadá to, že asi jo. Tak, takže tady takhle je teda postavená trať. Nechtějte vidět, jak dlouho jsme to kopali, kopali jsme to hodně dlouho. Aha, on ten kuň to vyskočí. Já se musím odrážet. No, venku furt prší, ještě nepřestalo. No, takhle prostě. Bude to zase propojený kolejem a... A jdeme pod zemí, protože já si přesně už nepamatuju, kde to bylo. Je to asi 1000 bloků od našeho domova. Ale si přesně totiž nepamatuju, kde. Takže já mám rychlejšího koně. Máš možná rychlejší, ale jako já ti docela stíhám. No já jsem, ale ne, já jsem měl ještě... Měl velký náskok. Jo, nespadni. Díra, no. Plánujeme ty díry takhle celý zaskryt, některý se nám povedli, některý ještě chybí nám sklo, no. A nakonec si ukážeme ten nether a no. Myslím, díl bychom to dal na pohodu. Lenny, co bys řekl na to, kdybychom ještě těžili do netheru s obtížností? Quartz, Ghoststone, co ty na to? Byl bys pro? A je takhle vodní tunílek. Co byl bez pro? Zajít do netheru dneska, něco natěžit? Vidíme. Říkám tam si nějakých možná i víc, jak 1000 bloků. To co stane? No, ten kuň se mi už po druhé zastavil. Narazil jsi třeba o něco, nebo mi přitřel šel spozeď, že se o to bloknul. A já jedu uprostřed. Tak nevím, jako proč by se tím měl zastavit. To je záhada.
No víte, že to je ještě prostě nevytěžený v té chodbě, tady je uhlí, železo. No. Konec. Jo, už jsme na konci. A to za chvilku se na té minimapě uvidím, jo. Přesně, tady to je takhle nahoru. A tady si trošku máknu ledy, to hnedka uvidíte. A takhle sklopím zrak dolů a nejprve vám ukážu, co tady udělal. Takhle tady postavil umělej celý tady ten kopec. To tady udělal uměle, aby trošku skryl ten tunel a teď si ukážeme tu samotnou Lennyho stavbu, je docela blázen, takže uvidíte z čeho to stavěl, tak nějak si pochopíte, tady udělal takový nástupiště, tady nějaký baráček, Lenny, co to je za baráček? Nádraží, nedodělané. A doděláš ho někdy? Jo, tady vidíte, že jsou koleje už připravené, to je nějaká cesta a tada, pokud by to někdo v tom Interstulpeku nepoznal, tak tohle je kvarc. Tohle jsou kvarc bloky. No, a kvarc schody. A tady vidíte, že místo pro Beacon. Což bude další novinka oproti minulý sérii. Kdyby sérii plánujeme zabít Vidra. Dáme Lenny udělat nějakou skleněnou místnost. Já ani nemám to. Optifine. No, dáme Lenny udělat nějakou skleněnou místnost. A doteďka mi neřekl, na co bude. Lenny, na co ani bude? Na co bude. Já ani nevím, kudma se tam leze. Tady jsi měl asi nějaký pokud se nepletu žebříka, tady mám být někam zmizel. Ej, tam máš díru, tam, tady mám za to, že byl žebřík, ale kam zmizel, to nevím. Že ty jsi zaskopal? Já nevím. Nic, to je jedno, tak. Co je, myslím, že tam v té místnosti nic nemáš, ale to si myslím, že ukazovat moc nemusíme. No a tady takhle, měl přebytek torčí, tak jsem tam nějaký torče, no. Blázen, pojďte se prostě, co tady udělá ten blázen. Prostě jsem tam 1000 torčí. Tak jo, Lenny, jedeme zpátky? Kde pak seš? Aha, tady neprojde ten půj, tak nic. Tak jo, takže pojedeme zpátky. A tady takhle... Tu cestu zpátky můžeš stříhnout. OK, to zní jako fajn nápad, takže lidi, krátký střih, ozveme se, až budeme doma. Tak lidi, jsme zpátky, dorazili jsme domů, bylo to tak 2-3 minutky. No a... Co Lenny, půjdeme do toho nedru? Třeba tady můžu odkopat ty cedulky. Nejsou potřeba. Tak spíš něco dělal užitečně. Dobře, a co chceš tady dělat? Zas tu máme miliardu beden. To chceš střídit dneska? A kdy? Tak by zase to uděláme za kamerou, to je zrovna takový nezáživný. A co jsi řekl na to, že bychom šli teda stavět skladiště? Je to ještě stejně máme postavený. Skladiště? No. A. Ježiš, já jsem blbej, vlastně no. Dobrý, no, tak nic no. Akorát nemáme spodní patro, myslím. To myslím je už hotový, ne? Ne, není. Dobře, tak stejně to ještě tolik nemáme, že si myslím, že se do toho vrchního vejde. Hlavně jako tady v tom vrchním je dost druhá, já si myslím, že se to do něj vejde. Ale tady bychom mohli. A co tam chceš? To je zatím work in progress, no vlastně. Co tam chceš? Myslím. Jo, koukám, že už přestává kupršet. To byla krátká přeháňka tohleto. Ahaha. Tak jo, no tak... Lenny, už tě něco napadlo, co udělat? Proč to děláš takhle? A nic, no tak jako, já nevím, ty truhly co mi popravdě moc dělat. Nevím, jestli stejně ani ty vrchní nejdou otevřít, až to bude udělaný. Space for Lenny, no spodní jdou, ale ty vrchní nejdou. Žádná z nich. Tam je slab. A jo, tam je totiž dvojitý slab daný. Dobrý, tak tohle tam vrátí. Já. Chceš tak opravit za kamerou. A co mi mátíš to, ty jsi to stavil?
Hej, nebo co máme tady na těch cedulkách? Co to je? Obsidian, nedrpevnost. Já nevím, tyjo, co dělat popravdě. Třeba... No tam nechci. A jak se do toho nedru? Mapu uděláme. Mapu? No myslíš, že na to ještě trošku brzo, ať máme 15. nebo 14. díl teprve. Můžeš to dělat, prostě uděláš mapu 3x3. Já nevím, uděláme si nějakou místnost na to a dáš k tomu vás 15. díl cedulku. Pak třeba za 15 dílů dáš další minimapu, jak se to změnilo, a dáš 30. díl. Dobře. A nebude se náhodou ta mapa aktualizovat automaticky, jak se tady bude měnit? Ne, to ty budeš mít jak, jakoby tu starou mapu. Je tak, takhle, já už to asi chápu. Ty budeš mít starou, pak s 30. uděláme novou jakoby. A jo. A dáme to třeba vedle toho a tam uvidíš ty rozdíly. Jasně, no, chápu. Že tam prostě bude vidět ten progres. Dobře, tak jo, tak... A kde bys takovou místnost chtěl mít, to je docela už takový zabraný všechno. Máme enchant, máme trať, tady jsou ložnice, tam je sklad, budoucí sklad, zatím je sklad tam. Tady už je taky všechno zabraní dolů. A to se mi vlastně líbí, to co mi bylo udělat, to je pěkný. Myslíš tady? Dobře, já v tom případě bych tady tak udělal něco naproti, ať je to aspoň trošku symetrický, jak to by bylo tam. Ale by třeba mohly být farmy. Tak jo, tak. Máš krumpáč? Máš sekerku? Já mám dřevěnou sekeru. Tak chceš, tak chytej. Sice je taková rozbitá, ale... A ještě jak budu kopat ty klasický bloky a ty ještě tak vykopej to dřevo, jo. Plný? Vykopeš tady ještě tak prostě to dřevo? Na to by tě ještě měla vydržet, díky. A jakou tu chodbu chceš mít? Ještě ten jeden blok, nebo? Tačí takhle? Tak pokud by někoho zajímalo, co mám za krumpáč, že jsem to ukazoval na jednou streamu. Mám tenhle. Tady má taky, koukám, nějaký diamantový, co na ně máš. Já vím. Se podívej, ne? Tak šutru. Já bych to tím zcela... No, povídej. A tak. A jakoby tu by bude ještě chodba, jo? Dobře, děláme tak to prokopu tady. Děláme to tím styl. Tak. Tady ti něco chybí, ne? To mi... Tu mapu bychom dali tady do toho. Dobře, chceš to spíš možná udělat takhle, že jsme prokopili, když to chceš 3x3, že jsme prokopili tady ten vršek. A tady tohle by byl nějaký podstavec, pozor. Takhle no, spíš. Zase máš vrch. Dobře, jak budeš takhle koukat nahoru. Budeš takhle dolů. Kane, mě to takhle přišlo lepší, ale... Jedině, že bychom jakoby snížili podlahu. To by taky šlo. A tam však vrátím tohleto a vykopeme ještě tady ten blok podlahy. Doufám, že tady nikam nepropadne. Tak dobře. Pádem. Jo, v tom případě i tady to skopneme. Je. Kleho, kleho. To bude tady, tak. Já se umrknu, jestli máme nějaký dřevo, aby jsme to ještě tak dodělali. Venko je noc, už zase. Máme dřevo. Tady ne. No tady nepřepálený železo.
Já taky nevidím dřevo. Ne. To je smrkový dřevo. Taky smrkový dřevo. On tady asi tuplem nebude dřevo. Nic. Nic, my dáme. Ale počkej, tady jsou dva kousky. Našel jsem jen dva kousky. A... Ne, já mám jenom 6. Kolik jich máš? A nevím, kde jsem. No víš co, tak mě půjď sekerku, já jdu něco nakopat. Tak, díky. Na teď kolik tam je výdrž? 22, to je mělo stačit. Skopnu nějaký stromy a bude to. Já přemýšlím, kde je nějaký nejbližší klasický les, ukáž minimapu. Jo, tady půjdu nebo můžu jít i tam. Teoreticky bych se tam mohl portnout, ale nechci cheatovat, takže to půjdu pěšky. Takže se lidi trošku projdeme, ale to zatím mezi tím nějak nadizajnuje. Už máš nějaký nápad na design té chodby? První pojetáme ten strom. Ten poje jako první. Johnny říkal na začátku, že by teďka těch videí bude víc. Tak snad se na to podaří splnit, teďka přece jenom budou prázdniny, tak by se to mělo podařit. Zeptám se, jaké prázdniny za prvé. Co? Já nemám prázdniny. Proč ne? Makáš? Ano, práce. No dobře, takže už ani jeden z nás nemá prázdniny, OK. A co? Tak. Takhle nejmám 28 dřeva a praskla mě ta sekerka, tak. Se již tak vracím zpátky, jo? Hudně utíkej, sakra. Já jsem to vždycky můžu portnout na waypoint. Čup, a jsem tu. Jo, tak dřevo je. Chceš ho ještě tak dát, nebo co mám nechat? No tady je dřevo, to úplně zbytečně. To je... tam. No nic takého, takže jak bys tam chtěl mít design mezi těma mapama? Co mi zdá, že něco chybí, nebo naopak něco přebývá? Co to je? Kvarc, ne? A ne, to je konkrét. Aha. Aha. Počkej, vážně. O, budu ti věřit. Tak. Dobře, a tady bude ta mapa, ne? A nemáš to, nemáš, nemáš to ale 3x3. Ne, ta mapa pokra. Bude až tady. Jo tak. No dobře, a co bude jak, tady v tom prostoru? Ne, ať to není hned z kraje. Dobře, a co bude tady v tom prostoru? Tam jsi nechal takový prostor za tebou. Tady? No. Nemám materiál. Nevím, jak se to robí. To se mě moc ptáš. Myslím, že potřebuješ na to gravel a na něco ještě možná písek. Nevím. Já bych udělal střih. Nějak to vykraftil. Nějak to vykraftil? Já si myslím, že na to materiál nemáme, ale to je jedno. Budeme muset rychle sehnat. Ach jo. Takže lidi, děláme další střih, dneska už třetí. Takže... pravděpodobně to za kamerou i doděláme, co myslíš? A asi ukážeme finální... No mapy budeme dělat na videu. To by z toho videa nic nebylo, tyjo. No natočím kolik, já zatím můžu schválně mrknout. Teďka točíme 12 minut. A zatím jsme natočili kolik? Ještě předtím. My jsme natočili 7, no, takže teďka točíme 19 minut, jo, co taky teď dělá, by měl nějakou délku. Nebo víš co?
Pojď to ještě tak zatím prokopat tu chodbu, jak dlouho ji budeme chtít. Kolik tak budeš chtít mít, kolik tak budeš chtít mít dílu tady z té série? Nevím. Dobře, tak. Kolik dáme A určitě? vždyť, o, tady bude, 60? tady bude mapa 15. díl a tady 30. Dobře, a kolik budeme mít celkem, kolik ještě budeme mít určitě dílu? 60, Já 70. nevím. Tak nějaký odhad, jo. Jenom to prokopeme zhruba pro změnu. Ještě možná Tady. trošku. Dobré, stačí. OK, tak takhle. To nemusíš ničit ten spodek, ať víme, že tam patří. Takhle, No. ne? OK, takže to prokopneme. A... A zase nevím, jestli je 15. díl, možná 14. No No, celá tak do bychom 15. 15. Tak bychom mapu udělali v 15. Dobře, to by bylo příští. A nebo by mapa mohla být do 15. Pochybuji, že tady budeme něco stavět. Co by to hodně změnilo. Že máme v podstatě jedno, jestli mapu uděláme teďka, až dotočíme, nebo potom. A Oh, našel jo, jsem našel uhlí. jsem. A to už jsem překop, to nechci. Máš to čiliš tak? Ja, díky. Tak tohle máme teda prokopaný. Já si ještě tak dopoložím ještě to dřevo. Který mám? Mám 15 kousků, tak to by mě na jednu řádu mohlo vystačit. Pozor. Co? No, zůstalo mě 4 dřeva. Tak, tady došlo dřevo. Takže já zadělám díry. Hop. Tam je ještě díra. Tady je díra. Ještě někde je nějaká díra? Asi ne. OK, tak Stačí? já. Takže kolik mám tady kadílu? 15? 30? 45? Plus 15 je kolik, ty vole? 60? Matika. No kurde, já jsem ze školy už 3 roky, ty vole. Tak děláš vysokou ještě, ne? No. Na co? OK, takže šedé. Netočíš, netočíš. Točím. Točíš? Jo? Jo, tak já počkám, až uděláš jakoby střih. Takže počkej, že to je 60, 75, 90, 105. No, takhle máme zhruba do 120. dílu tu chodbu. Zhruba na 120 dílů to máme. Tak, počkej, se uklidit inventář, pojď tak taky to vyklidit a... No, sem se to nevejde. Sem ještě jo. A tak už taky ne. Oni mi že musíme udělat ten sklad, už je tady plno věcí. Udělám se sekeru. Raz, dva, tři. Tyčky, mám nějaký, ale máš nějaký tyčky? Aspoň dvě. Jo, Hodíš mě? určitě. Jo, díky. Já si udělat sekeru. Tak kráky vem. Dobrý, máme sekeru. Tady tiž tak vracím ty tyčky, co pro ně pojď. Hodil jsem je. Jo. Tak jo, takže máme to zhruba do 120. dílu. Myslíš, že dáme 120 dílů, to je z série? Jo, střih. Co? Dáváš ten střih nebo No ne? ještě ne. A Tak, kdy? chci ještě A chceš? aspoň... Ještě aspoň 2-3 minutky natáčet. Já nevím, co jsme ještě mohli teďka. My potřebujeme sehnat ten matroš na to, aby jsme to mohli dodělat a udělat No ty mapy. právě. Takže já... Nechceš se tak zatím mrknout na Wikinu, ty nenatáčíš, tak chceš tak mrknout na Wikinu, z čeho se to dělá. Ten konkrét. Když netočíš. Takže za chvilku si poslechneme, z čeho se to ještě tak dělá. Nekrávkom. Pěty. Třeba na to materiál máme, já nevím. Já se to nepamatuju.
Co pak? No, fire protection. Co oni už to našel? Kuka. To jsem zvědavý, co z něj vypadne. To jsem moc zvědavý, co z něj vypadne. Nechci powder, jak se to jmenuje, co ale... Concrete. Co on srate? Jo, ale... Rozbije ten poka celé to jméno. Ok, no. White. White. Concrete. Prostě bílej beton. Myslím, že concrete je beton. Ale myslím, že jo. Tak co se beton dělá v reálu? Štěrk, písek, voda. Pochybuju, že tady bude v kraftění voda. Tak co, Ani, už to máš? Písek, štěrk a boumil. Písek, štěrk a boumil. Myslím, že písek a štěrk tam nějaký máme, a boumil se nejsem jistý. Oh, tak střílem a... Počkej, já jsem overcrowd. Máme nějaký štěrk. Ne, tady je kost, takže máme boumil. Tady je nějaký štěrk. Ne, tady písek. Tady je štěrk. Tady je další písek. Kámo, mi to najde ten nejtruž na to. Tady něco je, ne. Nic tady. Ne, tady mám 10, to nechci. Tady další štěrk. Mám za to, že tady někde, hele, tady je 25 kostí, výborně. Tady další štěrk, ještě písek bych nějaký fakt nepotřeboval. To moc nemáme. Pamatuji si ten recept. Tady další štěrk. Kejleny, tak něco jsem našel, tak. Pojď sem. A pojď kraftit. Šup. Šup, šup, to jsou všechny naše zásoby. Takže kolik to zase se potáhneš. Ach jo. Víte se, co nebyla zase sebou, u sebe všechno dělá. Uděj, tady už není ani kam dávat. Dobré. Tak co, kde kraftění? Jasně, počkej, já vím jak na to. Dobrý, dej to tam. Dej to tam. Prostě co máš, tak tam dej. Já vím jak to potom změnit, koukej. Kouzlo, viď? Zaplav, ne. No takhle to nefunguje, to musíš položit, bohužel. Zatím, když tak zničí ty tolšky, stejně se spláknou, tak. Stejně hrajeme na písku, takže se tady nic nespawne. Tak jo, tak pojď mi to pomoci, tak pojď, máš vodu? Skválně, kolik toho udělá, jasně, to je dobrý. Však si tam vezmi tu torčku, co ti tam spláchlo a... Ne. Kolik toho vlastně máme? 30, ještě tady ten. Jo. Viděl jste, je to takhle přeměnit? Tak. Co dáme jako pozadí té mapy? Jaký blok? Nevím. Zajímalo, když tam dáš glowstone, jestli bude svítit tam. To se mě moc ptáš, ale to vždycky by měl, to nezakrývá vlastně přece celý.
Tak já nevím, jestli by to bude to svítit. Ale to ještě tak vyzkoušíme za kamerou, pojď to ještě tak doklást ty bílý bloky, ať to můžeme ještě tak ukončit. Tady. Jo, jenom... Máme vůbec nějaký Vidíš, jaký glowstone? kus? O, Tady jsou dva nějaký prášky. dva Takže na ní snad žádný glowstone myslím nemám. Vlastně Tak. tady. Ale tady jeden. Našel jsem jeden glowstone. Jeden blok Wow. mám. Máš něco? Hele, buk, já jsem viděl ven. Takhle máme tam jeden blok, no. Hele, buk, vidím ven. No to bylo tam v tom rohu vidím ven normálně. Venku je noc. No, takhle. Dobrý, ale běžíš tak vykopá. Když tak stáv, ať to. To je všechno? Můžeš říct. Ok, no, takže... Ale víš co, to tam takhle nechá vždycky jenom jeden ten blok, ať tam svítí. Takhle na středu, co ty na to? Uvidíme, jak to bude vypadat. Ok. Tak lidi, takže do příštího dílu bude hotová první mapa. Počítal jsem to, máme mapy do 120. dílu. Teďka vyjde ta chodba na dílku, takže hodně času. A jim to ale nějak nesedí, ty krása, jak to tady je za tím kraftákem. No taky, ale takhle. Jen když přijde divný tady ten blok. Přijde takový divný. To je jeden blok toho dřeva, že bych to možná udělal takhle. A dal bych tam normálně ten bílej, co ty na to? To je právě, že ten vžák zanechávám ten spodek toho. Ok, no tak ale jako přijde tam takový divný. A dáme si nějaký schod, nebo... Jaký se dáme potom schod? Ale teď jsou ještě ty bílý. Aha, to je strop. Tak tam zase vrátí. Jaký tam dáme schod? Někdo mi ukradl crafting. Sorry, to jsem byl já. Mě tam překážel. A tady ho máš zpátky. To je dobré, já ve skladu máme toho dost. Použij tady něco do skladu? To asi neotevřu. To je jedno. Dobře. Provizorní. OK, tak jo, takže... To bychom měli. No, když tak, když to dám sem takhle, ti tady trošku i světla. To se mi nelíbí, jak je to vedle sebe. Tak jo, takže... Začíná mi hrát nostalgická hudba, tak... Leny, jaký dáme ještě strop? Zase budeme pokračovat těch sledech, nebo bude ještě dát nějaký jiný? To se uvidí. No, vykopám si ho ještě. V rychlosti, to je chvilka. Ježíva. Když máme na půl roku jsme tady odsadně natáčeli, tak si to taky mělo něco ten díl v sobě. Jsme nic neudělali zatím ještě. Se odvyknu makat, ty krása. Tak co? Jaký tam dáme potom blok? Slabý nebo něco jiného? Pak domyslí. A nebo že bych tam dal tohle. To ti spadne. Já to taky právě viděl ven, no. Vidím v tom ven. Rohu přesně, že jo? V tom levým rohu. Strop spadl. No dáváš ho pryč ty. A dobré, jdu spát. OK. Kam jdeš? Na druhou stranu. Ach jo, zase zdržuje. Ježíš to... To je blbec. Já bych umřel, tak jsem na spawn. Jak si ty nemám postel? Takže nemáš postavit. What the fuck, kam ty se zmizela?
Vezmu provizorní, no. Tady je postel, mám. Mám. OK, bílou. No tak. A taky jsem právě našel bílou. A myslím, že jsi takovou světlo zadanou, ne? Jo. Yes. OK, tak to ukončíme. To tady toto cedouky nedrpevnost a obsidian, OK. Tamhle? Tohle je stronghold. Kde seš? Aha, on je venku už. No, krásný po dešti. Ale 12 stupňů je venku, tyjo. Dneska se pěkně uchladilo proti včerejšku. OK, tak to ukončíme teda. Tak lidi, tak my to teda pro dnešek ukončíme. Děkujeme za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud tam nezapomeňte ohodnotit. Rádi si vaše hodnocení přečteme a no, do příštího dílu bude mapa určitě hotová a... No, času dát dost do dalšího dílu za půl rok. Co? Říkám, že času dost do dalšího dílu, to je půl rok na to teď. Máme času dost. Tak jo, no a... Tak ještě jen takový menší dotaz k tomu tvýmu skinu. Co? No. Na první, proč jsi zoznění, jo? Ty ti tam ten už nelíbil? Líbil, já ho mám schovaný. OK. A plánuješ si tady ten... No? Já nenosím pro jedno a to samé oblečení. A druhý, plánuješ si ho nechat nějakou chvíli nebo zase do příštího dílu změníš? Na ten starý. Ne, mohl bych v každém díle mít jináši. A co? Tak dva roky, co spolu hrajeme, tak si na ten samý najednou si změníš, ale jak chceš měnit po každý. Nepřijde ti to už možná trošku na odsuvětý. Jako já to nechám na tebe, mě to je jedno, ale... Poslední dobou to dělá každý, takže... No právě to dělá každý, poslední dobou, tak nechci být výjimečný. Nevím, chvilku ho budu používat. Tenhle ten. Jo. OK, tak jo, no a... Zase tady někdy u... dalšího dílu zatím. Ahoj. Nazdar.